Zbýval týden a kousek do listopadového prodlouženého víkendu. Pravý čas na provedení výletní neplechy. Co s tím? Sehnat parťáka, na poslední chvíli ulovit předražené letenky a ubytování a akce Londýn začíná. Scházíme se s Týnkou na pražském hlavním nádraží a plný těšení, že uvidíme místa z oblíbených knih a filmů, se přesouváme do sítě růžového letadla. Radost z bezpečného přistání je asi taková. Poblíž východu z letiště si v automatu kupujeme jízdenky a spožděným vlakem Thameslink se dostáváme na nádraží King's Cross. Odtud pak pěšky do Pelechu poblíž. Dobré ráno, z Londýna právě vyrážíme na cestu po všem, co nás napadne, rovnou za nosem. Naše kroky nejprve směřují k nádraží St. Pancras. To bylo otevřeno v roce 1868, ale dávno to už nemuselo být. Dopravním odborníkům a urbanistům se zdálo nadbytečné a tak ho chtěli na počátku 60. let 20. století zbourat. Proti tomu se postavil básník John Bedgman. Jeho protidemoliční kampaň byla natolik úspěšná, že britská vláda budovu prohlásila za kulturní památku nejvyššího stupně. Potlesk Johnu Bedgmanovi. Yeah! Nalézáme průchod na nádraží King's Cross a nástupištěm 9¾ procházíme do magického obchodu. Aha, první koš po 2,5 kilometrech chůze. To se musí oslavit v podobě snídaně z King's Crosských trhů. Mňam. Proč? S touto otázkou míjíme nevzhledné hromady pytlů či rozházených odpadků. Dojem nám spravují krásné malé parky uprostřed náměstí. Motáme se v uličkách Soho, Covent Garden, okolo Piccadilly Circus a já se konečně ocitám na místech z knih Shaw a Dickinse, Agathy Christie a dalších. Soho pulzuje životem, hýří barvami a kýčovitými ozdobami a ulicemi se line směsice nejrůznějších exotických vůní jídel. A údajně je to nejhříšnější část Londýna. Zhřešíme v obchodu se suvenýry. Já si odnáším pohledy. Z kouzelnického obchodu si odnáším další díl Harryho Pottera v angličtině. A za mnohem lepší cenu než u nás. Hlavně asi proto, že v Británii jsou knihy osvobozené od DPH. To je realita Londýna. A to ještě ta vzhlednější, kdy se všechno nachází na jedné kupě. Míjíme sídlo anglické národní opery, londýnské Coliseum, až se ocitáme na Trafalgarském náměstí. Dobré 3 hodiny se kocháme uměním v Národní galerii. Bez útraty. Státní muzea a galerie jsou totiž v Londýně zdarma. Thank you.
užíváme si díla velikánů, jako jsou Botticelli, Tizian, Velázquez, de Champagne, nebo také Renoir, Picasso, Manet. Proč je Manetův obraz Poprava císaře Maximiliána I. rozřezaný, to zjistěte sami osobně. Vracíme se na Trafalgarské náměstí, kde ač ještě zbývá týden do prvního adventu, bují vánoční trhy. Na veškeré dění zhlíží Nelsonův sloup z roku 1843, postavený na památku admirála Nelsona, který padl v roce 1805 v bitvě u Trafalgaru. Ve směru na Westminster nás zaujme Horse Guards Parade, kde se v 16. století konaly rytířské turnaje. Dnes prostranství slouží pro královské a vojenské průvody a obřady a při letních olympijských hrách v roce 2012 se tu hrál plážový volejbal. Míjíme sídlo premiéra, 13-tunový zvon Big Ben neodbíjí a zda v paláci zrovna zasedá některá ze dvou komor parlamentu, to je nám v tuto chvíli jedno. A máme tu Westminsterské opatství. Místo korunovací, svadeb i posledního odpočinku britských panovníků a slavných osobností, včetně Darwina. My jsme tu také chytili Field of Remembrance, každoroční listopadovou připomínku těch, kteří padli ve válkách, a že jich je tolik zmařených životů. A proč? Kvůli egu několika mocipánů. Taková místa mě vždycky utvrdí v tom, že jsem ráda za to, v jaké době žiju. Umlčeny silou atmosféry a zaneprázdněny otázkou, proč my lidi musíme pořád páchat takové hrůzy, se pozvolna přesouváme do St. James's Parku. Je to nejstarší z 8 královských parků a zároveň první, který byl otevřen veřejnosti. A naše myšlenky jsou rázem pozitivnější, je opravdu krásný. Jen koše bys opět pohledal. Brzy nás pohlcují pomyslné brány Buckinghamského paláce. Vida, král je doma. Napráskala nám ho vlající standarta. Shodujeme se, že nás sídlo britského panovníka neoslnilo, ale že se k němu v následujících dnech vrátíme na výměnu stráží. Hned za branou paláce ulovíme občerstvení. Teploučka, mozzarellová čabata. Něco kuřecího, ale těžko říct to. A Fir Green Parkem posetým vonavým listím platanů, lip, javorů, topolů a dubů do Hyde Parku. V parcích nacházíme množství válečných památníků, ostatně připomínku válek a jejich obětí najdete v Londýně na každém kroku. Setmělým Londýnem se vracíme do našeho hostelu. Zdá se, že některá místa, třeba Buckinghamský palác, vypadají mnohem atraktivněji pod rouškou noci než za bílého dne. Kocháme se a zhodnocujeme dnešní den. Líbí se nám parky na každém kroku, milí lidé a dobré pekařské výrobky. S odpadky by to ovšem chtělo něco udělat a lepší turistické značení. Doporučujeme Londýn prochodit po vlastních, protože ty neturistické uličky mají mnohdy větší kouzlo. 28 km v nohách, to se to bude spát. Dobrou noc a ahoj zítra.